Daimler anglické, kdy šéf představenstva měl manželku, která byla aktivní a vymyslela několik specifických úprav luxusních Daimlerů a jedna z nich byla tato pozlacená série DK 400 ze zebry udělaných sedadel. Bohužel to byla určitý píseň, protože samozřejmě ty finanční prostředky byly tak nebetyčně velké, že to automobilku nemohlo zachránit, ona potřebovala typ, který budou kupovat větší množství lidí. Takže to byl jenom takový závěr automobilky, než v roce 60 koupil od koncernu PSA Jaguar. Tam je. A vystavovali to teda vedle stánku Škoda? Mimo jiný. A to bylo kde výstava, nevíš? Jo, to ti takhle neřeknu, jestli je to Paříž. Jo. Počkej, to tam budeš mít napsaný, stačí se tam podívat na tu cedulku. Když se podíváš na tu cedulku, tak to tam je. Londýn. Indického Maharaji, to bylo známé, že Maharajové měli luxusní limuzíny, hodně Rolls-Royce určený pro lov třeba tigrů nebo slonů nebo jiných zvířat. A tento typ ještě nemá to, co bývávalo, protože měli honiče a nabíječe a ty měli skládací malý židličky tadyhle po stranách na stupátkách. A tento krásný Rolls-Royce vypadá moc hezky. Zlatý hřeb bude tady vedle. Přichází zlatý hřeb. A malý Rolls-Royce ve tvaru labutě pro jeho synka. Ač je to neuvěřitelné, opravdu to existovalo. Mělo to zajímavé ovládání i zajímavé doplňky. Takhle to dával znamení dopředu, jak u lodi šoférovi, co má dělat. Takhle se mu šoférovi ukazovalo, jak má jet, jak má řídit, jak na lodi. Mimo jiný třeba zajímavý prvek je čištění pneumatik od sloních a jiných zvířecích exkrementů tím kartáčem. Takže by měl furt čistý pneumatiky. A dostává mě teda to malé auto ještě. Tam měl... Synek měl elektrické auto, ale už v té době. Automobily značky Voisin, což byl letecký konstruktér a inženýr, který za první světové války vyráběl letadla, po první světové válce hledal novou náplň a začal vyrábět automobily. A bylo mu zcela jedno, jak ty automobily vypadají, hlavně jak jemu se líbily. Čili mají velmi originální vzhled a některé velké specifikace. Pak velmi zajímavý a nápaditý měli i vnitřky. Automobilů se vyrábělo poměrně málo a dnes jsou velmi, velmi vzácné. Máme zlatý hřeb, francouzský Talbot Lajo. Máme tady několik typů. Nalevo je z karosérie Filmenia Falaši, předválečná 37. rok. Přibližně stejných karosérií se vyrobilo 23, dneska jsou velmi ceněný a neobvyklý. V tom se dávaly hlavně 4litrové motory, někdy tam byly slabší 3litrový motory nebo 2.7, šestiválce všechno a bylo to na zkráceném podvozku. Na druhé straně máme poválečný Talbot Lajo a to už bylo převrtaný na 4,5 litru s 2 vačkama v hlavě. Tohle je z karosérie Saučik a to černé je z karosérie Chaperon. A ještě když se vrátím k tomuhle, tak tohle je zajímavý tím, že to bylo auto, které bylo vyvezeno do Velké Británie, do Anglie a pozná se to podle toho, že na tom předním znaku není napsáno Talbot, ale Darracq, protože Antonio Lajo to směl prodávat v Anglii pouze pod názvem Darracq, ne pod názvem Talbot, protože při rozdělení automobilky v roce 1935 dostal podmínku, se to oddělilo, francouzská část Talbotu, ale nesměla v Anglii používat název Talbot.
Tadyhle to černé, to je Delahaye. Bohužel všechny tyhle ještě z Delage skončily vlastně postupně v 40. letech, protože ve Francii byly uvaleny vysoké daně na luxusní automobily a na obsahy motoru vyšší než 2,7 litru. Model od Bugattiho raný 1913 typ 18 přezdívaná Černá bestie a je to z toho i důvodu, protože v tom je 5-litrový čtyřválec, který má výkon 100 koní a dosahoval rychlosti až 150 km za hodinu, což muselo být šílený. Hlavně to zastavit pak. A pak to zastavit a vůbec si to korigovat v té rychlosti. Jo. Takže vlastně tam byl i spolujezdec, musel samozřejmě v té době se mazalo za jízdy a asi to nebylo jednoduché to řídit. Krásně řezí.